Jo. Tak já tam kouknu. To je důl pod dolem stola, pod dolem. Děkuju. Pod dolem Lhotka. Šup, dej mi včelovku na hlavu. Děkuju. Tak já jedu. Ty vole, jak tam vlezu. Jo. Ty vole. Ty vole. Už jsem tady. Jo, tady na nás číhají pěkný hroty, no bzidlicové. Pěkný sál je to velký. Jasiš, jo. Ahoj. Je to pěkná jámová. Jámovej lom. Ty vole, tady se blbě hleze. Těch sutinách. Jsem zvědav, kam zapadnu. Krásný břidlicích opět. On to natáčí, jo. Nad náma, što je. Tady to visí nad náma. Okno nade mnou. Tak jdu dolů. Tady jenom překáží. Jo. To jsou krásné břidlice opět. Krásně se lesknou. No. No a dole úplně v té jámě máme co? Jezero. Samá voda. Krásný plášť těch břidlic. No nic, tak jsme nakoukli. Tak, já lezu ven, šéfe. No.